Ahoj děti, zdraví vás Sita. A Lucinka. Dneska vám budeme vyprávět pohádku z deštného pralesa. V deštném pralese často prší. Nesvítí tam sluníčko tolik, jako třeba tady u nás. V deštném pralese bydlí jeden moc hodný a pilný ptáček. Jmenuje se Ptáček zpěváček. Dobrý den, ahoj děti. A bydlí tam také dvě opice. Kim? Ahoj děti. A Lola. Čau ves. Lolo, co to bylo? Děti, neposlouchejte jí vůbec. Ona totiž není vychovaná. Těpic. Lolo, a už toho bylo dost. Opice byly moc a moc líné, ale měly se rády. Pořád se spolu objímaly, dávali si pusinky a váleli se spolu na větvi stromu. Objímali se a lenošili. Ptáček zpěváček přemýšlel o tom, že až začne pršet, musí mít dobré hnízdečko. A tak všechen svůj čas věnoval tomu, že si svoje hnízdečko stavěl. Jak to jenom udělat, abych nezmokl? Jak se jenom ochránit před tím velikým deštěm? Celé dny pořád létal, opravoval si hnízdečko a pořád něco vymýšlel. Jednoho dne ráno byly opice pozvané ke svým kamarádům. Kimeček se probudil dřív než Lola. Lola spala. Lolinko, stávej, zlatíčko, miláčku, máme jít na tu návštěvu. Já nechci. Já chci spát. Tak dobře, já jdu sám. Ahoj. Nazdar. Kimeček věděl, že sliby se mají plnit, ale nevychované Lole to bylo úplně jedno. Spala si, ale najednou se z nebe spustil veliký liák. Pršelo a to samozřejmě Lolu probudilo. Ptáček zpěváček byl schovaný ve svém hnízdečku. Ale když viděl a slyšel, jak Lola naříká, vyletěl na chviličku na střechu hnízda a řekl: Lolinko, podívej, já malý ptáček si dokážu postavit úkryt před deštěm a vy, velké opice, byste to určitě také dokázali. Lola se naštvala a řekla: Ty! A hodila do hnízdečka chudáček ptáček. Strachy vyletěl nahoru a Lola se ještě po něm ohnala. Ach jo! A ptáček uletěl. Lola ještě rozdupala hnízdo. Otřásla se zimou. Prší. Ach jo, prší. To je ale život. Konečně přestalo pršet a Lola si lehla a byla pěkně nazlobená. V tom se Kimeček vrátil od přátel a vidí, jak tam Lola je a taky vidí rozbořené hnízdo. Loli, co se to stalo? Nic. A proč jsi tak naštvaná? To kvůli tomu ptákovi. A kde je náš kamarád ptáček zpěváček? To já teda nevím. A budeme ho spolu hledat? Ne. Kim věděl, co na naštvanou Lolu jediné platí, přišel k ní blíž, chvíli nemluvil a jenom ji hladil po kožíšku. Lola se chvíli vůbec nehýbala, ale po chvilce se podívala na Kima. Posadila se, pojď ke mně, a chytla Kimečka a říkala: Víš, mně je to líto s tím ptáčkem, já jsem nechtěla, ale já jsem měla takový veliký vztek.
Já tě mám rád, i když jsi naštvaná. Já tě miluju. A co když ten ptáček umřel kvůli mně a nenašel úkryt před tím velkým deštěm, co tady byl? Tak ho zkusíme zavolat. Tak jo, ptáčku, zpěváčku, ptáčku, kde jsi? Vrať se domů, já už tě nebudu ubližovat. Ale ptáček se neobjevil. Co budeme dělat, Kymečku? No, tak se zeptáme ostatních zvířátek. Možná ho někdo viděl, tak snad potkáme nějaké kamarády. Ťap, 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 ťap. Jo. Krokodýle, neviděl jsi ptáčka zpěváčka? Ne, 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 tady se žádný ptáček zpěváček neobjevil. Ťap, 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 ťap. Kdo ještě žije v deštném pralese? Jo. Slone, neviděl jsi ptáčka zpěváčka? Neviděl, neviděl. A ťap, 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 ťap. Och jo, je, tygříček. Tygře, neviděl jsi ptáčka zpěváčka? Kde pak? Vůbec ne. Kymečku, já se bojím, že ten ptáček už nikde není. Já bych ho tak... Je! Želvičko, neviděla jsi ptáčka zpěváčka? Vůbec ne. Naposledy včera ráno. No jo, to nás nezajímá. Hade, neviděl jsi ptáčka zpěváčka? Neviděl, kde pak? A co ty, žabičko? Neviděla jsi ptáčka zpěváčka? My ho moc potřebujeme najít. Já mu chci něco říct. Ne, ne, neviděla. A... Matýlko, neviděl jsi ptáčka zpěváčka? Ty všude létáš. Ty určitě máš přehled, kde kdo je. Neviděl, neviděl. Ptáček zpěváček nikde není. A Lola si sedla a začala brečet. Možná kvůli mě opravdu umřel. A já ho mám tolik ráda, toho ptáčka. Já jsem mu nechtěla ublížit. Já už nikdy nebudu naštvaná. Ach jo, já ho tolik miluju, toho našeho kamaráda. Ptáček zpěváček opice celou dobu slyšel, ale moc se bál Loli a proto se neobjevil. Ale teď ona říká, že mě miluje, že mě má ráda a slíbila, že už mi nikdy neublíží. Já se k ní přiblížím. Je, ptáčku zpěváčku, ty jsi tady, pojď ke mně. Lola nastavila svoji ruku, tlapičku, ale ptáček, zpěváček vždycky dostal strach. Ale Kymeček slíbil, že opravdu Lola ptáčkovi neublíží. Ne, neublíží ti, ptáčku, neboj se. A tak sebral všechnu odvahu a sednul si k Lole na tlapinku. Lola ho pohladila a řekla, promiň, já se ti omlouvám a už budu vždycky moc a moc hodná. Je, Kymečku, já jsem zase ráda s vámi, my jsme všichni takoví dobří kamarádi, já už se na vás nezlobím. My ti postavíme nové hnízdečko, chceš? Ne, ne, já si ho postavím sám. Ale Lolo, co kdyby vy jste si postavili hnízdo? Hurá, my si postavíme a budeme mít takové, že už nám nikdy déšť nebude vadit a už nikdy nebudeme naštvaní. A tak zamáváme dětem. Loli, budeš slušná? Ano, naschledanou děti. Ahoj, pa, pa, pa. Já už jsem hodná. A vy, děti, máte od nás ještě úkol. Jaké je poučení z téhle pohádky? Co byste si mohli zapamatovat? Kdo nám napíše něco hezkého jako komentář k našemu videu, určitě od nás dostane malý dáreček. Tak, ahoj! A počkej, my jdeme přece ještě cvičit!
Jo! Zacvičíme si opice! Všichni si teď stoupneme. A zacvičíme si opice. Hodná opice. Hodná opice. Hodná opice. A slobivá, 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 slobivá. Hodná opice. Hodná opice. Hodná opice. Zacvičíme si ptáčka zpěváčka. Ten má takováhle křidelka a může s nima takhle točit na jednu i druhou stranu. Jú, a vyletí ptáček zpěváček. Opice potkali různá zvířátka, která žijou v deštném pralese. Různí krásní, pestrobarevní motýlci. Zacvičíme si pozici motýlka. Dáme si nohy k sobě, chytneme si špičky a mytáme oběma nohama. Klidně při cvičení dýchejte a všimněte si, jak se tělíčko raduje, když cvičíte jógu. Kimeček a Lola se ptali také slona. Slon je cvičení ze stoje. Uděláme totiž s Lucinkou sloní uši. A takhle na vás těma ušima zamáváme. Když budete cvičit, pěkně se vám narovnají tady vzadu záda. Teď si zacvičíme třeba žábu. Takhle přejdeme do dřepu, dáme si ruce ke kolenům, skloníme hlavu a kvák, kvák a kvák. Žabička je dobrá pro naše dýchání, tenhle cvik. A teď želva. To je opravdu hodně a hodně těžké cvičení. Všechno ale v józe vždycky děláme jenom tak, aby to pro nás bylo opravdu příjemné. Roztáhneme si nohy. Zvedneme kolínka, dáme si ruce mezi kolena a suneme je. A jdeme dolů tak, aby to vůbec nebolelo. Můžete se zastavit o hodně dřív než my s Lucinkou. Důležité je, aby vám cvičení bylo příjemné. A vám je určitě jasné, že když cvičíte tenhle cvik, moc pěkně si protáhnete celé tělo. Na řadě je krokodýl. Ležíme na břiše, nohy máme od sebe. Jednu ruku na jedno rameno, druhou ruku na druhé rameno a buď si položíme bradu, a nebo čelo. V pozici zhluboka dýcháme. Je to cvik na uvolnění. Dělá nám takovou pohodičku uvnitř. Jestli chcete, můžete zavřít očka. Pozorujte svůj dech. A protáhneme se. A zacvičíme si hada. Jdeme na břicho, nohy úplně k sobě, ruce k ramenům. Položíme si bradu, nadechneme se.
Ještě jednou. A naposledy. Kdyby Lola znala tenhle cvik, věděla by, jak si pomoct proti tomuhle vzteku, proti téhle špatné náladě. Ale ona to neznala. A my už teď víme, že když nemáme dobrou náladu, je lepší zacvičit si třeba kobru, než abychom někomu ublížili nebo mu řekli něco špatného. Zbývá nám tady ještě tygřík. Co kdybychom si udělali tygří relaxaci? Lehneme si na břicho. Potom se přetočíme na bok. Přiblížíme loket ke koleni a položíme si hlavu. Tahle pozice přináší pocit bezpečí. Když se cítíme nejistě nebo jsme smutní, můžeme si vyzkoušet, jestli nám tygřík pomůže. Ještě si zacvičíme na druhé straně. Přetočíme se na druhý bok. A teď se protáhneme. Vidím tady už jenom sluníčko. Zvedáme ruce nahoru. Je to jako když slunce svítí a zase zpátky. A jak říkáme v jedné naší básničce, když slunce svítí v celé kráse, když na celý svět usmívá se, pak úsměv na mé malé tváři, stejně jak zlaté slunce září. Smějeme se takhle a nemračíme se jako mrak. Lepší je se na tenhle náš krásný svět usmát. A to už je dneska všechno. Děti, mějte se moc krásně a my se na vás budeme těšit zase příště. Ahoj!